Jednou budeš jak já. Já bych tě byl úplně nejvíc, jak jsi ty. Sklidni se, hej. Dík. Hej, slyšíš mě? Já tě úplně nejvíc slyším. Hej, slyšíš mě? Vnímám, co říkáš. Hej, poslouchej. Jo. Poslouchej. Jo. Hej, jo. Slyšíš mě? Jo. Hej. Jo. Co si říkám, hej, tohle město je naše. Hodně naše, moje. Jasné, no hlavně moje. Hlavně naše. Dobré.